počkej, ještě tady, ještě kousíček. Vypadáš strašně. Tak, musíme do výtahu. Blázný. Musíme. Počkej, dámy a pánové, z Adély Gondíkové a Romana Vojtka bude duo Otavan. Do výtahu, počkej, šup. Není, tak ho doholíš ve výtahu. Šup, šup, no. Ať si vydáš. Blázen, no, tak jako vždycky, šup. Ne, sluší ti to, Romane, fakt dobrý. Takhle my tady žijeme. No. To byla vyžonda, co? Teda, musím říct, že za prvé, Romane, já jsem si vždycky myslel, že mě vztah k ženám bude vždycky komplikovat tvoje šer, jo? A ty tvoje kaťata zařízlí do toho zadku, ale tohle já. Myslím, že to trumflo. Já myslím, že my tomu v zákulisí říkáme žabí hněv. Myslím, že hněv není úplně dobrý slovo, jo? Ale jako možná hlen. Ale... Ze zuby jsem si vzal, teda z šer jsem si vzal zuby. Jo. No, to mám... Ježíš, to jsi mi mohl půjčit, já ji dělala taky. Je, teda, musím říct, že mě to připomnělo moje milovaný Monty Python a to ministerstvo švihlé chůze. Že tohle bylo ministerstvo švihlého tance, musím říct. Myslíš? No. To přišlo normální? Takhle... Já třeba takhle tancuju, no. My jsme takhle tancovali, to bylo... Takhle normálně tancuješ, Adélko? No. Neboj se, on je tady lékař. On se o tebe postará pravděpodobně. Já už myslím, že to nechci vidět po druhý. A taky si můžete, co je trošku smutný, teda je, že vidíte, že soutěžící ženy se mnou odmítají zpívat duety. No, to tamhle.
Kubiška by mohla vyprávět, že jo. Adéla taky si našla někoho jiného. Vlastně jediná holka. Ty jsi tohle chtěl dělat? Jo, jediná holka. Jediná holka, která se mnou tady chce vystupovat, je tamhle háma, že jo. Jakube? Ježišmarja, já děkuju, no tak to je pěkný. No. Milý Otavane, bylo to strašný. Bylo to děsný. O to jsme se snažili. Byla to hrůza, ale krásná hrůza. Bylo vidět, jak jste se s tím nadřeli. Opravdu, já jsem na tu píseň už zapomněl. Úplně se mi úplně vymydlila z hlavy, za což jsem byl rád, že jste mi teď jako připomněli, ale krásně jste mi připomněli, opravdu bylo to nezapomenutelné a ještě mi Iva Špitla doufá, že na té písni vyrostla v Hradišti, že na to vlastně tančila celý život a že to miluje, tu píseň. A fakt se vám to povedlo, jste krásně zelený, jen tak dál. Tak dál. Děkujeme. I vy. I vy, i vy. Tak já musím říct, že nevím, jestli to bude standardní hodnocení, ale já jenom přečtu, co jsem si tady napsala za poznámky. Pavilon exotického ptactva, broučci, vodník, česílko a překročit hranici. A myslím si, že tohle všechno je obsaženo. Já opičku tam nemám. Nemám, ale hrozně jste mě pobavili a bylo to výborný. Děkujeme, Janku. Děkujem. Mně se tady na té soutěži líbí, jak to bere takovýma opravdu širokýma hráběma, že jo? Prostě na jedné straně jako Pučiny a tyhle ty klenoty, Beatles a tak. A na druhé straně prostě David Hasselhoff a tady ten Otavan. A já bych chtěl, my jsme se strašně dobře bavili, a já bych chtěl zejména teda tady teďka Adéle a tady Alešovi prostě poděkovat za to, že vy dva jste prostě stabilně jako ta sázka na tu jistotu, že prostě vždycky uděláte, že nám všem chcete prostě udělat skvělou náladu, vždycky se vám to povede tentokrát. A tě jebal! Děkuju moc. Tak děkujeme. To moc děkuju, tam se vážím, děkuju. Jemi. Ještě jako Romane, bylo to úžasný, ještě k tomu tvojemu kostýmu a zařízlýmu zadku, já jsem rád, že ty péra visejí tam, kde jsou. A co se týká tebe a Duš, tak já jenom jako děkuju za další jako pecku, za to, že sem donášíš takovou zábavu. A to, co často není vidět v těch krátkých sestřizích z tréninků, že jsi tak úžasná právě na tom sále. Ty skvělá. Adéla Gondíková, Roman Vojtek, duo Otavan. Více videí zdarma na novaplus.cz.